Ano, přiznáváme bez mučení, že milujeme hru o trůny. Náš kanál sice začínal čistě komiksově, ale rozšířit to o zpřízněnou popkulturštinu snad nebude nikomu vadit. Navíc hra o trůny končí jenom jednou. Pojďme se společně podívat, co se stalo v nejnovější řadě. Jasně, patrně na to doma koukáte sami, ale stejně bychom vám rádi ty události nějakým rozumným způsobem zrekapitulovali. A pokud možno vtipně. Jasně, nejlepší by to bylo rekapitulovat díl po dílu. Ale tak trochu nestíháme, tak se podíváme na první i druhý díl naraz. A samozřejmě, je to rekapitulace, takže tu budou spoilery k prvnímu a druhému dílu. Začínáme u Zimohradu, kde se připravuje největší party všech dob. A dorazili na ní úplně všichni: Denny, John, Ohař, Gendry, Tyrion, Varys, kterého Tyrion popichuje, že nemá varlata. A krásy přátelství. A pak je tady tenhle pár zaměstnanců korporátů kalisí SRO. Ty se nelíbí severanům, protože jsou to pro ně asi uprchlíci. Pak se přijede do Zimohradu a je to celý paralela k úplně první epizodě, kde taky všichni přijeli do Zimohradu. Bren blábolí, ale všim je to tak nějak jedno, protože nikdo nechce kritizovat kluka na vozíčku. Jo a Sansa a Daenerys se patrně nebudou mít rádi. Takový to, když jsou dva kohouti v jednom kurníku. Teda slepice. Teda ne, že oni jsou slepice, ale že to je fuk, jedem dál. Pak je tu něco jako siest JZD, kde Sansa připomene, že nemá dost mrkve pro všechny lidi, který přivedla Daenerys. Tu mimochodem nikdo nevolil, takže ji na severu nikdo nemá rád. Na fantazi středověk je to docela rozumný myšlení. Pak se setká Tyrion a Sansa a řeknou si, že je všechno dobrý. Brenny šmíruje. Arya a Jon se setkají... Můžem tohle zkrátit. Prostě všechny postavy, které se hrozně dlouho neviděli, se setkají. O tom je vlastně celá tahle epizoda. Tak a teď můžeme řešit důležité věci. Třeba, že Theon zachrání svoji sestru. Theon se vydá za Daenerys a jeho sestra se zase pokusí ovládnout zpátky železné ostrovy, zatímco jejich strejda se pokusí znova zbalit královnu Cersei. Tentokrát se mu to povede. Ale jen protože je Cersei smutná, že jí nepřišly sloni, které si objednala z Aliexpressu. Bron pak od královny dostane za úkol zabít Tyriona a Jaimeho, který pravděpodobně zběhl na sever. Daenerys a Jon se vydají na výlet. Protože svět vůbec není v hajzlu a nepotřebuje vůdce. Jády dá líbačka na zasněžené pláni, Brere šmíruje. Arya si nechá od Gendryho udělat zbraň. Protože nejlepší způsob, jak oslovit kamaráda, kterého jste neviděli několik let, je po něm něco chtít. Sam se dozví, že mu Daenerys zabila tátu a bráchu Dykna. <laughs> Dickon. Sam nemá kam směřovat svůj vztek, tak vykecá Johnovi, že je John vlastně Targaryen a nástupce na trůn. Oh -oh. Kluci ze severu najdou hrozně divný projekt z pražský umprum v domě Ambru a rozhodnou se ho zapálit. Netuší však, že to byla performance a ten projekt byl živej. Teda vlastně neživej. Teda nemrtvej. Však víte, co myslím. První epizoda končí tak, že Jamie přijíždí do Zimohradu. Samozřejmě Bren už je připravený ho šmírovat. A druhá epizoda se s ničím nepáře a začíná audiencí Jamieho u Daenerys, které se nelíbí, že Jamie zabil jeho tátu a že jeho sestra je svině. Daenerys taky vadí, že jí Tyrion neřekl, že Cersei je svině, což je na straně Tyriona docela průser. Jamie se usmíří s Brenem, jestli se tomu teda dá říkat usmíření protože Bren je furt mimo a asi tak nějak zůstane. Každopádně nepráskne Jamieho, že ho před osmi řadama vyhodil z okna a připoutal na vozíček. Teda ne fyzicky připoutal, ale bylo by to zajímavý. Daenerys se chce usmířit se Sansou, ale ta by radši věděla, jestli po tom, co porazí nemrtvý, bude sever nezávislej. Což dělá Daenerys menší ředíky. Přijedou kluci ze severu a oznámí, že nemrtví přijedou zítra ráno před úsvitem. Parta se teda rozhodne ponocovat a vymyslet plán. Rozhodnou se, že vylákají nočního krále, který má podivnou chuť na jednoho malého stalkerského vozíčkáře. Zaměstnanci Kalísí SRO se přiznají, že se milujou. Zbytek epizody je čistý fanservice, kde postavy čekají, až přijedou nemrtví. A je to skvělý. Máme tu část, kde všechny nejoblíbenější vedlejší postavy jenom sedí u ohně a povídají si. Věřte mi, je to mnohem lepší, než to zní. A Jamie pasuje Brian na rytíře. Načež Podrejk začne zpívat. Ne teda kvůli tomu, že by byl někdo pasovaný na rytíře. Vlastně jenom dělá atmosféru pro konec té epizody. A je zajímavý, že zpívá fakt pěkně. Možná to je ta věc, na kterou dostal všechny ty prostitutky před několika řadama. A když jsme u postelových scén. Arya nechce umřít jako pana a Jindry je někdo, s kým jsme si posledních sedm let přáli, ať skončí. Takže další fanservice, ale krásný. A na konci epizody řekne John Daenerys to, co mu řekl sám na konci té minulé. Že je vlastně její nadřízený. A Kalisi SRO je vlastně ciřiná společnost novových závodů. Které jsou vlastně targerianské závody, protože je to vlastně její bratr. Všichni si prostě pamatujeme seriál Dallas a tohle je vlastně takový Dallas ve fantasy světě. Ona si myslí, že se jí snaží sesadit a jeho asi mrzí, že jí nevadí ta část, že jsou sourozenci a nevědomky cosplayovali Jamieho a Cersei. Naštěstí tenhle trapný moment zastaví bílí chodci, kteří se právě blíží k Zimohradu. A příští díl bude něco jako strašně, strašně úžasná bitva. Tak a tím končí druhý díl. Předpokládám, že ty epizody si stejně sami pustíte nebo jste si je už pustili. Ale my jsme vám chtěli dát něco jako zábavnou rekapitulaci. A doufáme, že se vám líbila. Já jsem Monza a děkuji za pozornost.